Takže zdravím, tady je Xbox 67 a mám tady pro vás nějakou další recenzi. Tentokrát to bude recenze na Halo 5 Guardians, kterou já osobně považuji asi za největší pecku, kterou Microsoft letní rok na své konzoli bude vydávat. K tomu Halo a obecně k tomuhle kultu, který tato hra nějakým způsobem postavila, se váže i s nějakým mým osobní postoj a přiznávám se rovnou, že já jsem do této série totálně zblázněný. Někdo by mě možná označil až za nějakýho fanboje. Na Facebooku mám jako profilovku Master Chiefa, Avatar na Xboxu mám taky jako Master Chiefa, nedávno jsem se ženil a i tam mi hrála muzika z Halo, takže někdo mě možná může netka napadnout, že to moje hodnocení nebude úplně objektivní, ale nebojte se. To, že jsem fanboy, neznamená, že jsem nějaký zaslepený blázen, ale spíš prostě oceňuji kvalitu této série a proto jsem si ji nějak tak zvolil za asi to nejvíc, co mě na Xboxu vždycky bavilo. Není to totiž jenom o té samotné hře, je to o tom všem, co kolem toho je, o výborném příběhu, o přesahu do her, komiksů, knížek, seriálů. Je to opravdu kvanta, pokud někdo se o to Halo zajímá, tak opravdu tím může strávit dlouhý a dlouhý týdny sledováním veškerého možného obsahu. Halo 5 je teda venku, respektive vychází 27.10., což je teda v úterý. Nám se povedlo hře dostat, mám ji dohranou, pro účel té recenze jsem se to teda dohrál na normál. Rovnou řeknu, že ta herní doba není nějak závratná, na druhou stranu na poměry stříleček je to furt v pohodě. Microsoft už to ohlašoval už dávno, respektive vývojáři z 343 Industries, že na tu normál byste to měli projet za nějakých 8 až 12 hodin. Já se teda přiznám, že mi to opravdu vyšlo na těch 8, takže spíš na tu spodní hranici. Ovšem je pravda, že já jsem se zase až tak nechochal, to si nechám na nějaký další průchod tou hrou, takže teď mě prostě zajímalo, jak ta hra vypadá, jak se hraje, o čem je ten příběh. Rovno k tomu příběhu asi můžeme skočit, protože Halo série rozhodně vyniká zrovna tím příběhem. Jestli jste teď po nějak na nějakých stránkách na Facebooku byli tenhle víkend, tak jsem tam pro vás se pokusil trošku v kostce sepsat, o co vlastně v těch hrách jde, takže doufám, že jste si to přečetli, pokud ne, tak si tu recenzi třeba na chvilinku zastavte a složte se na to podívat ty články, abyste trošku věděli, o čem ty hry jsou a kde se vlastně nacházíme na začátku té pětky. Ten děj navazuje de facto přesně na čtyřku. Já nebudu vůbec zabíhat do nějakých detailů, protože prozrazovám příběh v recenzi, je trošku zbytečný, ale aspoň tak v kostce to nastíním. Hlavními postavami této hry je Agent Locke a samozřejmě Master Chief. Oba dva velí nějaký svý jednotce, Agent Locke Blue Teamu, který ve hře má označení Osiris, a Master Chief své jednotce. Chief plní nějakou standardní službu pro UNSC, stejně jako Agent Locke, a postupně se dozvídá nějaké střípky o tom, že Cortana přece jenom není tak úplně mrtvá, jak se předpokládalo, a vydává se jí hledat a doktorka Isleyová dává za úkol agentu Lokovi a týmu, aby Chiefovi nebo tam zabránil, nebo aby ho prostě aspoň pokud mě nějakým způsobem sledoval, protože s Cortanou už to není prostě úplně v pořádku. Doktorka Isleyová je si toho samozřejmě vědoma a tak nějak tuší, že Cortana by mohl být možná nebezpečí a možná nějaká síla, která by měla být úplně jasně volněná. Tady bych to asi ukončil, protože ta zápletka toho pátého dílu je poměrně zajímavá, dojde tam na několik hodně velkých odhalení a bylo by škoda vám teď něco prozradit víc, než je úplně nutný. K tomu příběhu řeknu asi jenom jednu věc, což si myslím, že nebude úplně spoiler, ale je dobrý asi to vidět. Série Halo vždycky stavila na Master Chiefovi. Protože to není úplně jinak, na druhou stranu Chief je tady spíš v takové pozici nějakého hrdiny, nějakého mentora, nějaký slavné postavy a je spíš hybatelem příběhu, ale vy za něj úplně tak nehrajete. Těch misí je tam v té hře asi 15, z toho 3 jsou víceméně jenom takové procházky po nějakých uzavřených lokacích, kde se ani nevystřelíte, spíš si tam povídáte s lidma. A z těch 15 misí myslím si, že tak 2/3 hry hrajete za Locke. Za Chiefa moc nehrajete,
To mi možná malinko vadilo, byl jsem zvyklý na to, že vždycky číhnul ten hlavní a tady z té pětky mám takový pocit, že to tak úplně není. Ten příběh si můžete zahrát sami, můžete si ho zahrát v koopu, což už je takovou jakoby standardní devizou Halo série. Tady jenom jediná malinká vada na kráse v letošním nebo v tomto posledním díle, už si ten koop nezahrajete na jedné konzoli. Už to prostě nejde, vývojáři řekli, že na to už ta konzola bohužel prostě sílu nemá, takže jestli chcete koop, tak bohužel musíte jedině přes X-Live. Přes ten X-Live samozřejmě ale budete hrát, až dohrajete ten single, to nejzásadnější, co se mnou je, a to je multiplayer. Ten je tady masivní, stejně tak jako vždycky byl, jmenuje se jednoduše Arena. Tam hupsnete, máte tam na výběr takový ten klasický balík všech různých módů, od nějakých Team Slayerů přes Capture the Flag a dalších. Po vše letos je tady jedna velká novinka a to jsou právě ty změnění Warzones. Jsou to vlastně velikánské mapy, kde může hrát až 12 hráčů na jedné straně proti sobě a to všechno je doplnění botama. Ten gameplay je tam hodně zajímavý, protože vy, abyste na té mapě vlastně byli schopni vyhrát, tak není to jenom o tom, že budete bezhlavě střílet protivníky, ale vy budete muset střílet i ty NPC postavičky, ty boty a díky nim se vlastně posunovat po té mapě, zabírat další místa, získávat větší a větší sílu a tím vlastně devastovat toho protivníka proti kterému hrajete. V průběhu toho hraní budete odměňovaný různými body a za ty si potom budete moci otvírat ve zbrojnici nový zbraně, který přímo se vám na té mapě, kterou budete hrát, přidávají do arzenálu a můžete tak hrát postupem času a podle toho, jak se vám daří věc stále silnější a silnější. Budete dostávat taky nějaký kartičky, je to taky trošku podobný Battlefieldu a za ně si budete odemykat různý takový ty kosmetický věci přes nějaký helmy, brnění, tak samozřejmě potom i po nějaký zbraně, nějaký XP boosty a další a další. Ten multiplayer je prostě zásadní, no, možná, že se tak úplně neví, ale víceméně jenom díky sérii Halo hrajeme na konzolích multiplayer v podobě, v jaký je teď, protože dřív se to všem zdálo skoro až nemožný, že by na gamepadu a na konzoli vůbec jako nějaký smysluplný mulťák byl schopný se hrát a Halo ukázalo, že to jde a že to jde skvěle a dneska už se tady v tom pořádají velikánský turnaj o prachách, který by komukoliv mohli stačit na celkem solidní život. Tomhle asi k tomu hraní nějak tak všechno, já tady ještě vypíchnu nějaký takový ty věcečky, které mi tyklo tak jakoby napadají. V tom singlu není to jenom prostě o tom, že poběžíte z Ačka do Bčka. V každém tom kole jsou nějaké tajné věci, můžete tady hledat nějaké šifrované zprávy, přečíst si trošku něco víc o té historii, dozvědět si nějaké takové střípky toho příběhu. A stejně tak tam můžete sbírat takzvané letky, to jsou de facto modifikátory. Potom, když se budete chtít projít ty kolané a tu třeba jinou obtížnost, tak si tyhle ty modifikátory můžete zapínat a tím si nějakým způsobem upravit to hraní, taky to klasický, budete si hát, budete mít životu a další věci. Pokud budete chtít hrát ten co-op, tak samozřejmě je to o tom, že ten tým je vždycky složený z několika členů. Buď to hrajete, nebo vždycky hrajete za buď agenta Loka, nebo vždycky za Master Chiefa a ten tým je doplněn dalšími třemi, buď to NPC postaveny, po případě živými lidmi, pokud budete hrát ten koop s někým. Tyhle ty postavy v tom singlu nejsou tak úplně hloupí, nejsou tam jenom do počtu, vy můžete dávat nějaký jednoduchý příkazy, zabíjejte prostě cíl, který vám označím, pokud umřete, tak mě zvedněte, nasedněte do tohohle z toho vozidla inteligence, těch NPCček samozřejmě není na takový výši, aby to nahradilo plně toho živýho parťáka, ale na nějaký ty vyšší obtížnosti budete hodně rádi, že už tam tyhle ty lidi jsou, protože dá se trošku taktizovat, pokud budete mít problém, tak si prostě kliknete a celý tým se pustí do nepřítele, který vás akutně nějakým způsobem ohrožuje. Největší vadu, co jsem u těch NPC postav zjistil, tak to byla tady absolutní neschopnost ovládat vozidla, nechávali se přejíždět takovým standardním způsobem, naráželi mi do stěn, tohleto nevím, jestli se nějakým pečem ještě podá to pravit, ale bylo to poměrně tragický. V
tom singlu máte vlastně jakoby dva savey, to znamená, že buď to si tu hru hrajete úplně sami, máte na to oddělenou save pozici, a nebo skočíte přímo do toho koopu, to znamená, že nemusíte se bát, že by vám třeba někdo z té hry skočil, nebo naopak byste skočili k někomu, vždycky je to na nějakou pozvánku a můžete si takhle tu hru prostě procházet s kámošem a říct si dobrý, hele, my si to dáme takhle spolu ve dvou na Legendary a já si zatím můžu sám hrát na Heroic, nic vám nepřipíše a ani jemu se vlastně nevyzradí nějaký věci, pokud v té hře ještě nebyl. Jestli vidíte to video pode mnou, tak tentokrát teda si vidíte, že to video je celkem dramaticky plynulější, než jste u našich recenzí zvyklí a je to z jiného důvodu. Tahle ta hra totiž jede v absolutně plných a nedropujících 60 snímcích za vteřinu. To mě to překvapilo, že opravdu jsem zaznamenal jediný pokles těch snímků, jelo to úplně krásně. A asi za to může hlavně to, že vývojáři se rozhodli používat tady dynamické rozlišení. To znamená, že hra osciluje někde mezi těma 1080p a 900p. Já z mý zkušenosti si ale bohužel myslím, že ta hra spíš tak z 90% jede v těch 900p a do těch 1080 se přepíná nejspíš v nějakých uzavřenějších prostorách, kdy tam to prostě není v tom dohledu vidět tolik, a nebo v nějakých těch prostřihových animacích, kde je vidět, že ta grafika opravdu doznává značného zlepšení. A hodně častokrát se mi stávalo, že by prostě přišly opravdu už ty hrany vzadu hodně kostrbatý, už to nebylo prostě takový. Na druhou stranu, já řeknu rovnou, jako co bychom od těch našich hrabice chtěli, stojí to nějaký 9-10 tisíc, ten hardware tom prostě není takový a já naopak smekávám před tím, že vývojáři z 343 Industries byli schopni takovýhle vizuál, který vidíte rozjet v takovéhle technické kvalitě. Asi to není nejvíc vypadající střílečka nebo nejvíc vypadající hra na Xboxu, to za to ruku do ohně bych teda určitě nedal, ale ten pocit z toho hraní, z toho, že vám to prostě opravdu nedropuje, že to jede krásně v 60 snímcích, je fantastické a minimálně jako si zaslouží nějaký obdiv, že se jim to takhle povedlo dát do kupy. K tomu hodnocení, protože už jsme jak tak asi vyčerpali to, co jsem vám v té recenzi chtěl říct. Já nevím, nejsem schopný prostě říct, jestli je tohleto nejlepší hrou, který kdy bylo, protože ono hodnotit hry, které de facto všechny si drží strašně vysokou kvalitu, je opravdu hrozně těžký. Pokud jako na ten Metacritic, tak tady všechny tyhle ty hry jsou prostě 90-kový a ta hrou pětka samozřejmě není jiná. Nevím, jestli bych vám takhle řekl, je to nejlepší hra, co jsem letos hrál, asi to neřeknu, protože u mě je tam prostě použil to, že já tu sérii žiju, to možná, že někoho to až takhle neoslovuje, ale pokud si teď chcete prostě zahrát jednu z nejlepších stříleček poslední doby s výborným příběhem, se super technickým zpracováním a s oprobitým multiplayerem, tak hra je prostě jednoznačně dokonalá volba. Tady asi nejde jako říct, že bych vám řekl, nehrajte to, nemá to smysl, říkám naopak. Všem to vřele doporučuju a myslím si, že se u toho všichni budete bavit. No a pokud by vás nějak tohle zaujalo víc a chtěli jste se stát nějakým článkem nějakého trošku většího klanu nebo větší skupiny, tak se koukněte na stránky halowaypoint.com, zadejte si do vyhledávání Xbox One CZSK klan a ono vám to vyskočí, tam se k nám přidejte. Máme tam nějakou skupinku, zatím asi 10-12 lidí a čím víc nás tam bude, tak tím snáze se vám budou hledat parťáci pro hry, zkusíme si tam domluvit nějaký ty multiplayer meče a uvidíme, kam se s tím dokážeme dostat. Takže snad se vám to líbilo, nahrávám to tak trošku v pozdních hodinách, takže možná trošku plácám, ale ten závěr z té recenze je prostě jasný, je to bezvadná hra. Všechny mluvníky střílečky, dobrýho příběhu, hezkýho sci-fi a slušný grafiky rozhodně zklamat nemůže a doporučuji to asi po všem. Takže tady to zakončíme, já jsem rád, že jste to snad dokoukali, doposlouchali až sem a u další recenze se na vás bude těšit Xmax67 ze stránek Xbox One CZSK na Facebooku. Takže mějte se hezky a hezký hraní přeju. Čau.